Zdravím vás, vítám vás v tohle videa a na kanále. Pro ty, kdo mě neznají, tak já jsem Honza a dneska se podíváme na Střelský opasek a konkrétně na ten můj a hlavně na moje sestavení Střelského opasku. Co se mého střelského opasku týče, tak už víc než rok používám CGLB Střelský opasek od Custom Gearu. Dělal jsem na ně nedávno recenzi, takže určitě vám ji hodím do popisku. Veškeré info o tomhle opasku tam je, takže dneska už ten opasek jako samotný tady nebudem víc opakovat, víc rozebírat a rozebereme si tady právě, co všechno na tomhle opasku mám a jestli by vás víc zajímalo uh, info o tadyhle tom opasku, tak se na něj skočte podívat a hlavně se potom nezapomeňte vrátit sem, jo? Já už nebudu víc zdržovat a vezmeme to hezky zleva doprava, tak jako mám na sobě, úplně vlevo, tak občas tady mají vám přasku na rukavice, obyčejnou nějakou karabinu, nebo prostě nějakou menší karabinku, nebo něco takového. Většinou ji moc nepoužívám, takže občas je i pryč, jako právě teďka, ale když by bylo potřeba, tak mám tady jedno moléčko volný pro takovýhle případy, si ji tam můžu dát. Relativně nic neváží, takže většinou tady zůstává, i když třeba bývá prázdná, ale když se moc plete, tak jde prostě pryč hnedka vedle, tak mám sumku na pistolové zásobníky od značky Estac, přidělenou pomocí melisklipu, takový doporučení na opasek, tak berte co se týče tědlech Estac sumek a prostě sumek, co nemají žádný jakoby integrovaný připínací systém, ale musíte si nějaký kupovat, tak rozhodně berte melisklipy, VTF strafe, tak jsou opravdu na prd a rozhodně, rozhodně vám je nedoporučuju. U téhle sumky, tak se dělají různé varianty, můžete to mít zvlášť Dohromady, dohromady, s mezerou, což vidíte tady u mě, tady je taková mezera, ale jinak je to spojený. Zabere to trošku víc místa, ale zrovna tady vepředu, tak mě to vůbec nevadí a mě se z toho mnohem líp reloaduje, než když tam ta mezera není. Líp se mě chytá vždycky ten jeden zásobník, když tam jsou dva. Jinak mám variantu bez moléček na vrchu, ani nevím, jestli u těch pistolových dělá a jako za mě to je spíš je mě to prostě jedno designový hledisko, moc jsem to prostě neřešil vzal jsem, co prostě bylo hnedka vedle, tak mám dvě sumky na r 15 zásobník stejná story jako předtím je to STEC, tentokrát jsou ale oddělený, protože jsem přemýšlel i o možnosti mít jen jeden r 15 zásobník hlavně když mám potom na sobě další gear, kde nosím další právě ar zásobníky tak jsem chtěl mít prostě možnost ten jeden zásobník oddělat a mít na opasku jen jednu sumku. Opět je to přidělaný pomocí e, melisklipu a je na nich teďka na vrchu molevazba, což je rozdíl oproti předchozímu. E, ta je tentokrát tady trošku e, využívaná a vidíte tady takový bizárek a to je další zásobníková sumka e, na tajletý. E, konkrétně tohle je 762 na 556 a je to sumka od Tasmania Tiger. Mám to tady hlavně kvůli natáčení, když potřebuji rychle vzít do ruky kosu, kalacha nebo prostě něco, co má větší zásobníky, co mě nepasují do těchto esteků. Tak tady mám prostě univerzální 762 sumku, kam to narvu a myslím, že jsem narvou i Freeway Megi. Jasně, určitě to není, abych s tím takhle chodil půl dne někde po lese. Popravdě by mě to dost štvalo, ten jeden zásobník tím, že už to je dal od obasku, tak to má potom tendenci se víc odklánět. Není to tak stabilní. Na druhou stranu, tak díky tomu, že ten estek je má jakoby v sobě kidexovou vložku, tak je docela tvrdý, takže se to ještě dá. Na flat range to je dobrý, tam se s tím dá i krásně běhat, krásně zatrénovat. Nemám vůbec pocit, že by mě to mělo nějak vypadnout, nebo že by mě tam prostě nějak hodně skákalo a tak je to asi taky tím, že ta sumka je docela dost hluboká, takže ten zásobník tam jakoby docela dost zapluje. E, normálně bych ji sundával, ale tím, že v ní není žádná kydexová vložka a jde prostě takhle krásně zmáčknout, tak mě tam vůbec nějak nepřekáží, můžu si na to i klidně prostě lehnout a Vůbec, jako, vůbec nepřekáží prostě, takže tam teďka nechávám furt, protože jsem línej to oddělávat, jestli často odděláváte, přiděláváte molečka, tak věřím, že vás to určitě je taky štve, až se vám to nechce dělat, takže tady mám univerzál, takový univerzální bizárek, ale časem tak možná půjde pryč protože mám ještě jednu variantu a to je, že bych ji nosil tady místo tajletý vzadu, protože bych do tajletý mohl dát i ar zásobníky. Zatím to nechám takhle, protože ty, estety jsou na ty ar zásobníky přece jenom lepší a hlavně docela bych se bál, aby mě z toho ten ar zásobník nevypadnul, musím to otestovat, ale trošku už si s takovou myšlenkou pohrávám. Je to taková moje specialitka, kterou si myslím, že většina z vás potřebovat nebude. Každopádně, když byste schánili nějakou sumku právě na e, zásobníky do kosy nebo do kalacha, prostě nějakou univerzálku na 762, tak tadyhle ta univerzální 762 od e, Tasmania Tiger tak zvládne opravdu hodně. E, tím máme hotové sumky na zásobníky a ještě jsem si vzpomněl, že mám takový protip jak si vytunit zadarmo estek sumky, aby se z nich šlo líp přebíjet a najdete ho tady v tom videu takže vám ho zase hodím do komentáře anebo vám ho připnu tady nahoru takže až dokoukáte tady to video, tak ho budete mít tady v rohu, bude tam uložený, můžete se na to prostě podívat tak můžeme pokračovat hnedka vedle druhé árkové sumky tak mám tady ten odhazovák je to od značky Templar's je to polská značka, která dělá docela solidní gear za velmi přijatelné ceny. A nevím, jak se přesně tenhle model jmenuje, ale Templar's dělá několik typů a liší se jenom velikostí a tohle by měl být ten menší. Když budete googlit Templar's Gear Dump Pouch, tak ho určitě najdete a myslím si, že jsem ho viděl občas i na českých e-shopech a já si myslím, že ho mám objednaný přímo z Polska. A teďka záludná otázka. Proč ho mám v multikem Tropic, když mám zbytek beltů zelený? No tak má to úplně jednoduchou odpověď a je to proto, že zelený ani jinou barvu, co by mě k se dělá líp než tohle, tak v té době, kdy jsem ho kupoval, tak neměli a prostě popravdě tohle opravdu neřeším. Byl jsem rád, že tam nějaký odhazovák je skladem, který se mě líbil tím, tou funkcí, takže jsem ho prostě vzal a ta barva to už bylo to vedlejší. Co se mě na něm líbí, je, že je poměrně malý a zároveň se toho do něj docela i dost nacpe, Docela dost drží tvar, což je fajn, takže se potom do dobře trefuje, nestane se vám, že by se vám nějak zaklapnul a i když do toho dáte víc věcí, tak stejně se vám vyloženě nezaklapne, takže opravdu je fajn, že se dá dobře trefit a potom se dá hezky zabalit a složit. Jste viděli na začátku, jak jsem to měl udělání, což vlastně ho zabalíte, hezky složíte a potom tady přesto dáte sucháč. Podle toho, jak si s tím dáte práci, tak, tak to bude vypadat, což je podle mě skvělý, protože zrovna když ten odhazovák nepoužíváte, nebo máte odhazovák třeba v tašce, tak se vám nikde prostě neplete, a nebo když třeba máte takový zlobivý kamarády, zdravím tě, a furt vám chtějí něco házet, nějaký bordel do odhazováku, tak se můžete takhle hezky složit a mají smůlu. Hnedka vedle odhazováku tak mám svůj ifak, neboli svoji taktickou lékárnu, na ní jsem taky dělal solo video který zase budete mít hozený tady. A takže řekneme se tady jenom stručně, až tohle video dokoukáte, tak se na ní můžete, na něj můžete skočit podívat. Jedná se od e, IFAK pouch od Custom Gearu. Kupoval jsem ho vlastně e, spolu s tady opaskem. E, líbí se mě na něm, že je malý a potom se mně hodně líbí ten tvar, což jsem se snažil nějak vysvětlit uh, v tamtom videu. A celkově prostě, jestli vás to nějak víc zajímá, tak veškeré info, včetně vlastně i toho vnitřního sestavení, uh, co v něm nosím, proč to tak mám, proč se mi líbí tenhle tvar, jak to celý funguje a tak, tak najdete ve videu o IFAKu a je to opravdu na 20 minut povídání, takže to tady nebudeme dál rozebírat. Takový upgrade, co tady mám navíc, tak je tady ten uh, Turniket holder. Ten tady mám přidělaný na sucháči na té platformě právě to IFAKu. V něm teda mám samozřejmě turniket co jinýho, že jo. Jinak tenhle držák tak se dá koupit prostě na několika místech, včetně pár českých obchodů, anebo AliExpressu. Když budete googlit držák na turniket anglicky tourniquet holder, tak si myslím, že to najdete. Jedna věc, kterou tady ještě nemám úplně moc vychytanou a kterou bych chtěl trošku řešit, tak jsou nůžky. Zároveň je za, aktuálně je většinou dávám do toho i faku, ale přemýšlím, že bych to nějak vychytal, aby byly přístupný i zvenku, aby šli prostě vytáhnout jednou rukou, když bych je prostě náhodou potřeboval. Zároveň ale musím vychytat to, abych je nestratil, takže prostě ještě uvidím. A... Potom o tom si povíme z příště, jestli se mi to povedlo nějak vyřešit, anebo jestli, jestli jsem to neřešil. <laughs> U Ivaku tak mám ještě jeden upgrade a to je, že v něm mám e, zastrčený signál panel od e, Naughty Operations, který tady mám nadspaný přímo v té lékárně a ten má prostě široký použití. Potom ten originální držák, k tomu, který je k tomu dodávaný, tak mám tady vepředu a mám v něm pouta. A je tady takhle vepředu, má je na moléčku a je to vlastně úplně poslední věc potom vpravo. No, to jsme trošku přeskočili, ale myslím si, že nevadí. Kdyby vás zajímal ten signál panel jako takovej, tak zase mám na něj video. Video bude nahoře, takže se na to potom můžete podívat. Myslím si, že to je docela jakoby fajn věc. Má to dvojí využití. Za prvý využijete ten signál panel jako takovej a za druhý můžete použít potom tenhle držák i samostatně právě na půta a novinké teďka, že kluci budou vyrábět tenhle držák sám, takže si ho můžete i přivobědnat. Hnedka vedle IFAKu tak mám tenhle krásný a šikovný nůž od Penguin Knives. To je zatím nejnovější kousek tohohle celého mýho opasku a byla to taková poslední věc, co mě chyběla. Je to šrapnel, který mám tady v tom kydexu, přidělaný pomocí tekloku, o tom jsem vám taky dělal video, takže zase jedná se o velmi šikovný nůž, který má poměrně zajímavý design. To, že nemá špičku, tak by možná mohlo někoho odradit a tady bych chtěl říct, že určitě záleží na vašem použití. Každopádně to, že nemáš špičku, může být pro někoho určitě výhoda a i tak jsem to vnímal já, že to je pro mě výhoda, protože když ten nůž budete chtít použít víc jako, řekl bych možná, pracovní nástroj, prostě když třeba budete potřebovat chtít něco páčit, nebo když ten nůž budete potřebovat použít třeba jako nějaký škrabadlo, nebo já nevím, i třeba bodnou do plechu nebo tak, tak je tady menší riziko toho, že si tu špičku nějak zničíte nebo zlomíte. Takže proto se mně tohle líbilo, protože díky tomu, že špičku nemá, tak je tady vepředu jakoby pevnější. Opravdu není tady takový riziko, že by došlo jakoby k jeho poškození. Tento nůž tak je vyroben z oceli K110 a jestli se vám líbí, tak se určitě skočte podívat na profil Penguin Knives, od kterého tenhle nůž je a najdete ho jak na Instagramu, tak i na Facebooku. Odkazy tak budete mít snad v popisku, pokud na to samozřejmě nezapomenu. A pokud zapomenu, tak budu moc rád, když mě to připomenete a určitě vám je rád hodím. S nožem jsem jinak spokojený. Myslím si, že mě krásně sedne pro tenhle účel, pro který jsem ho chtěl a mám z něj opravdu radost a myslím si, že i takhle vypadá dobře a opravdu sedí. A tím, že není moc vysoký, tak mě potom nevadí s plate karírem, je nižší vlastně než ar zásobníky v těchto sumkách, což je prostě super. Když se pomalu blížíme ke konci, vedle nože mám tady tu platformu, na kterou si přidělávám svoje pouzdra na pistoli. Co se týče samotného uchycení, tak nejvíc používám dvoje, a to mid a low -right Safari Land UBL. Aktuálně tak používám jenom ten low -right, Mid ten mám hozený někde uh, v rangebagu nebo někde v regálu. Asi tím, jak jsem vysoký, tak mě ten lowride sedí víc. Tím, že je nižší, takový rychlý vysvětlení pro ty, kdo tadyhle ten systém neznají. Tak bavíme se teďka tady o uh, této platformě. Uh, low a mid tak se liší akorát z té délce. Uh, low je uh, víc posazený dolu, Takže potom je to vlastně v tom, jak chcete mít ten holster dole, tak podle toho si volíte tu platformu. Na tom samotném uchycení, na tom ubl tak mám QLS, QLS systém od Safarilandu. Tady mám QLS plotínku a potom na všech svých holstrech tak mám Safariland QLS vidličku. Takže to pak můžu krásně měnit. Prostě funguje to na principu trojzůcový spony. Jinak na tenhle systém, tak tady mám taky video, takže se můžete podívat, jak tenhle systém funguje, pokud by vás to nějak víc zajímalo. Co se samotný holstru týče, tak používám dva, a to t s Ragnarok. Ten tady bohužel dneska nemám, protože je půjčený a jak se se dnes vrátit. A potom Safari Land 6354DO, což je pouzdro s jednostupňovou aktivní retencí. Ragnarok je takový rychlejší holster, který dost často používám třeba na jakoby, tréninky, když chci být takový více rychlej, chci spíš jakoby, trénovat tu rychlost, nechci se soustředit na to, že musím odišťovat a na to tahání té zbraně z toho půzra jako samotného, ale chci se víc soustředit prostě na jiné věci. No a samozřejmě na flat range tak je Ragnarok úplně ideální, hodí se na to krásně. Moje ale takový go-to tak je prostě Safariland, to je holster, který vám můžu, který můžu použít na většinu věcí, Vím, že mě prostě nesklame. Kvůli pojistce, tak je ten Ragnarok trošku rychlejší, protože nemusíte nic odlišťovat, ale safariland tak rozhodně vypadá víc cool, že? Velká výhoda je tam pojistka a to, že ta zbraň tam nedrží s takže pak, když fungujete někde v písku, tak se to zbytečně nedře, Host versus zbraň a ten písek mezi. <laughs> Celkové na nějaký víc taktický použití nebo prostě uh, mini flat range, tak je ten Safariland super a mám ho asi radši. Tím neříkám, že Ragnar je špatný host, to vůbec. Jen to jeho použití je spíš na tu rychlost a bál bych se s ním chodit někde, kde ho prostě tu zbraň můžu ztratit. Prostě to. Uh, ta možnost mít pojistku, tak je pro mě opravdu jakoby u toho holostrusu pravá. Ale bacha, slyšel jsem i o ztracených zbraních ze Safarilandu, takže pak by třeba přišlo na řadu nějaký level 3 pouzro. Jinak, pokud by vás zajímalo víc tyhle pouzra, Safariland versus Ragnarok, tak opět mám tady zase na něj video, kde jsem je detailně rozebíral, vysvětloval jednotlivý rozdíly, takže ho najdete zase nahoře. No, to jsem zvědavej, kolik videí vám to zapomenu dát. To jsem na sebe zase vymyslel úplně na nice věc. E, fakt, že jo, ty e, Ještě tady u těch holstrů, tak mezi UBL a QLS platformou, tak mám e, T-Rex Arms Tight Strap, což je popruh, který si zapnete kolem nohy a stabilizuje vám potom e, ten holster na stejné pozici a tím vám vlastně stabilizuje i ten celý opasek. No a už jsme zpátky u signál panelu, o kterém jsme si před chvilkou povídali a tím jsme dokončili celý můj opasek. Takže budu moc rád, pokud máte jakýkoliv otázky, když mě dáte vědět do komentářů a případně, když dáte vědět, co by se vám líbilo za další video. Tady prostě kolem těch věcí, opasek, gír a tedy. Jinak budu samozřejmě moc rád, pokud nemáte, když mě tady budete odebírat a zapnete si zvoneček. Videa tady vydávám pravidelně dvakrát týdně, takže když budete mít zvoneček, tak vám určitě žádný neuteče. Samozřejmě budu moc rád, když mě tady na tohle video taky hodíte like a já se budu moc těšit na vaše komentáře. A ještě tady když závěrem bych chtěl moc poděkovat borcům Demro a Petr Křenek za jejich příspěvek prostřední super díky komentáře tady na YouTube. No a myslím si, že to by bylo opravdu už všechno. Takže jako vždycky, už máte jakýkoliv opasek tak je stejně nejdůležitější, abyste pořádně trénovali. Takže nezapomeňte pořádně trénovat a já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se a čus.